Čusem Švrýka, dneska už Švrýko z dalšího Tycoonu s Martinem. Ahoj. Dneska tu máme čokoládovej Tycoon, jednou, že prostě budeme mít naší továrnu na čokoládu, takže Karlíku můžeš si jít zahrabat. Dneska tu máme teda tohleto a bude to celkem jako zajímavý, protože to zase, počkej, watch out for Willy Wonka, cože? Nechceš mi říct, že nám budou sbírat naši čokoládu? Oni nám můžou ukrát to peníze, to si jáš legraci, že Wonka nám bude krát prachy. Jo, takže ty, teď nebudeš ty krás prachy, ale oni nám budou krás prachy. Jo, zmetci. Ne, asi. To bude fakt zajímavý, takže asi tak, a nic my ani jsme, můžeme i toho, můžeme se zase zabíjet a tím jako získáš jako bonusový prachy, zase klasika, no, jak jsme to měli minule. A jasný. Zároveň, aby jsme vyhráli, tak musíme vyjet právě nějakým tím skleněným výtahem, což byl teda ve Wonkovi, až táhle nahoru. Takže to bude celkem zajímavý. Ok, jdu si teda tam stavět naší továrnu na čokoládu. Martě, dneska jdu sem. Ano, dneska si to prohodíme. Ano, jsem na to zvědavý, jestli to bude taky tak glitchnutý jako minule nebo ne. A určitě lidi hoďte like, jestli tady chcete další Tycoon, tak když tady bude třeba, dejme tomu 1000 likeů, jako vždycky bude to parádička. A už tady jdu koupit, že kámo, to bude fakt jakože Willy Wonka. Počkej, co? Oh. To je Willy Wonka, kámo. Má čokoládová řeka. Pěkný. To si já sranu, ne? To fakt? Mě zajímá teda, odkud budou chodit. Spíš mě takže zajímá jakože kde, jako jak získáš prachy, protože jako, jak chceš jako jo jasně, v čokoládový řece máš čokoládový ingoty, vidíš to tam? Jasný. A to je jakože takhle čokoládový, sure. Ne, je to čokoláda, já si teda aspoň myslím, no. Ne, ani jsme musím říct, že to je fakt cool teda. Tohle by mě fakt nenapadlo, že takhle se může jako... Počkej, koukej na ty ingoty, jak to vystřelí do toho traku. Ukáž. Počkej, až. A jo! Vystřelilo to fakt jenomá instantně do toho nákladňáku, jakože aby to teda jako šlo tak někam... Tak to je hodně dobrý. Někam dál, že jo? A tak to musím říct, že se mi fakt líbí, to vypadá velmi dobře tohleto. Akorát teď otázka bude, odkud budou přicházet. No to by mě taky zajímalo, jako odkud budou přicházet. Jo, hele pozor, Willy Wonka se spadl, kámo. Čum na ně. To je Willy Wonka a to je ten Augustus, ten tlustěch, ten malý tlustý dítě. Ne, asi. A ty tam máš nějakou Denisu, vidíš jí tamhle? Počkej, já mám taky toho Augustuse. Jo, já mám toho. Já mám tu sápkyni, co jí nafoukla ta guma. Jasný. Počkej, já jsem teďko tady někoho zabil, toho Willy Wonku, teďko můžu ještě zabít toho... Jo, a dostal jsi prachy, nebo ne? Ne, právě že nedostal jsem ani prd právě. Taky jsem bych jako očekával, že z toho něco dostanu, ale nedostávám z toho nic, teda tady je taky Augustus. Hodně blbý. Ale teda jako zatím teda nepřijde mi, že by jako nám chtěli teda krát nějak prachy, takže díky bohu za to teda. Ne, asi. No. Uvidíme. Samozřejmě já už koupil něco dalšího a teď počkej. Koukám, jakože ty už máš tam to další. Egg dropper za 2500, no takhle to asi bude trošku na deal. Nevadí, nicméně já mám tu bílou čokoládu, že bílá čokoláda už mi tady taky teď leze. Jo, to mi taky už tady, to. Píš to vypadá jako papír. No vypadá, no. On to možná bude jenom trošku přetexturovaný papír, ale vypadá to prostě superově, teda mě se to hrozně líbí, takhle jako. Jsi to úplně totálně něco jiného, víš co? Jasný, no a jsou tady znova. Augustusy, vypadni! Bože. Za 2500 teda je další upgrade, co jsem teda koukal, což by měla být teda ty vajíčka čokoládový, okej. Okay. Willy Wonka už je tady zase znova, kámo. Proč prostě za něj nemůžete dostávat nějaký bonusový cache? Ne, asi tohle... To teď nemáme vůbec jako důvod si je zabíjet. Právě. Ani po vás nejdou, takže jako je to fakt úplně zbytečný, jo. Takže nevím, ale nepřijde mi, že bychom tady měli teda ještě nějaký zbraně, to je taky strašná škoda. Tady golden ticket je ten, je úplně jako poslední za 10 milionů, takže budeš mít potom jakoby ten zlatý, kámočky, moc se hejbe! A sakra, kam jde? Kam jde Wonka? Mně přijde, že jde k Martinovi. Kam jde Wonka? Jak si to Martin chrání, ne prostě, že nech mi to! Jo, nech tobě! Teď mi to je jedno! Kámo, on ti jde ukrat prachy, ale on ti je ukrat. Fakt ti je ukrat, kámo. Ukrat mi prachy, ale já si koupil upgrade. To je zmetek, tamhle vidíme, jak má ten upgrade. Vypadá to velmi, velmi dobře, ty kráso. To, počkej, ale to co je sakra za to?
Co? Ale... Co to, to prostě... Jako taky nevíš, jako, jako co to je. Jako za to bude vypadat jako duha. Možná ve finále třeba bude vypadat jako duha třeba. No ale že se jako aktivoval ten Mouka až po takový chvíli. Taky si říkám, jako je to zvláštní, že jako po nějaký určitý době. Ukaž, jak vypadají ty vajíčka. Kámo, to jsou fakt jenom přetexturovaný čokoládový vajíčka. To je docela jako fakt zajímavý, jak to takhle je udělaný. Jinak, hele, počkej, za kolik je teda upgrade jakože ty řeky? Za 25 táco je river speed. A pak je dropper speed za 75. OK. Počkej, a ke mně jde ta Denisa. A Augustus! Jo, Augustus je k tobě, počkej, tak já Augustus, kámo, to musí být dřív než on, dělej. Jo, dobrý, sebral jsem ty prachy. Ještě že tak, dobrý. Jakže on se jmenuje? Já půjdu po Denise. Jak on se jmenuje v češtině? Augustus Gdoule, ne? Pokud se nemýlim. Je v řece, takže ji můžeš dodělat, dobrý. Dobrý, paráda. Augustus Gdoule, pokud se nemýlim, takový to jako, takový zvláštní prostě jméno, chápeme se, jo? No jasný, no tak jsou to Němci, co čekáš? Jo, je to pravda. OK, hele, gummy worm, takže to jsou takový ty gumový... žížalky. Jo, žížalky, já jsem právě nevěděl, že přesně jméno, no červíci, to je taky možnost. Tak za 25 tisíc, jo? Takže ono to vypadá, že se aktivuje až po chvilce. Je to možný, takže máš nějakou určitou dobu na to, aby si zabil. A až po tobě půjdou. No a potom jako takový to, ahahaha, už nás tady dostatek, jdeme ti to všechno ukrát, super. Ne asi. Taká teda jako kdyby si měl aspoň nějaký jako lepší věci, jakože třeba nějakou lepší zbraň, tak to by bylo jako taky fajn, co si budem. Ne asi. Mně přijde úplně jako, zatím jako nic moc jako jo. A Martin má zase víc peněz, jak je to možný? Jak je to možný, Martine? Já nevím. Přiznej si, ty to tam cheatuješ. No ale stále to jde pomalu, jako to si přiznejme. To jo, to ne zase. To je pravda. Co tam vůbec je ještě dalšího, by mě celkem zajímalo, ty gumový červíci nebo co? Jaký tam ta cukrová vata, Smarty Chocolate Bar, dobře, nějaká se další Ne, to není cukrová vata, to je Candy Cane, to jsou takový ty... Jo, já vím, co to je, ty cukrový... To jsou takový ty cukrový tyčinky, dal by se jo, říct. Jo. Na Vánoce. Tak já to tady po Denise. Chápu, jdu tady po Denise. Co ti Denisa udělala? Chudák Denisa. Nafoukala se a i když nafoukala, tak bych si koukala z prachy. Pravda. Jako, to je fakt vtipný, ty kráso. 20 tisíc mám. Hej, co to tady jako je, proč mám jako v tom skle nějaký nějaký bedny. Jo, jasný. Je, jaký? Já už to vidím, ono se ti ty věci, počkej, nejde po mě vylivonka, tak jo, musím jít. Oni se ty věci, jakmile dojedou úplně dolů, jako po té řece čokoládový, tak oni se ti zabalejí v nějakých beden. A ty bedny potom právě vyletí do toho auta, jenže problém je, že já tady mám teda bugnutý nějaký stack asi těch beden. Aha, no, takže zase bugnutý to máš. Proč to je furt takovýhle u mě? Bože. Taky dobrý, no. Vidíš je tam, jak tam jsou prostě staknutý. Jo, vidím, no. Takže mám takový blbej dojem, že možná někdy se to hodí ještě k ním, že jo, některý ty jako věci, při jo. Nejhorším zkus dát, co mi napadá, možná... Co? Sakra, vyhodil mém pálku, ale možná... Pane, počkáme, než to Martina napadne. Jestli to půjde. Minecraft dvojtečka item. Jestli tohle to půjde, jestli to náhodou range. Jako ty chceš resetovat jakoby ty itemy nebo co? No. Ne, kašlem na to. Dobře. Bohužel prostě... Bacha, jdou po nás. To tak vlastně jak prostě se buglo. Koukám, že Vili Vonka taky si tady už dovoluje, ty kráso. Ale zase jedna věc, kterou ti teda je pozitivní na tom, nebo jedna věc, která ti to, tak naštěstí se může stakovat jenom 64, takže za chvilku bys to asi mohl být už zase pročištěný. Pravda, jakože za chvilku už tam bude prostě těch 64, no nechci nic říkat, já už tady mám dva staky, mě přijde, nebo to je možná udělaný, no a to je jeden stak možná. Teda aspoň v toho budu doufat. Nicméně, hele, za 25 táců já se jdu dát tady upgrade v tom, že budu mít teda rychlejší řeku.
Jo, počkej, ty už máš taky ten upgrade ty řeky, dobrý. Dobrý, super. A možná si vezmu asi ty volsy první, protože mě celkem štve, jak asi to tak. Jako chodit. Ježiš! Tačí na to! Ukaž kde, a jo! Ty kráso, za těch pět táců, kolik si to tady udělalo, wow. A jinak můžeš si všimnout, že za 75 tisíc si můžeš najmout Oompa Loompu. Taky pěkný. Ale počkej, já si jenom tady půjdu. Jenom jediné, čeho se teda bojím, že ty Oompa Loompové teda budou instantně po tobě, jako to bylo minule. Já se tak, takže to radši kupovat nebude. Oni jdou po mně! No tady taky tady, tady na Denisa se snaží mi to tady ukrát, koukám, takže ne, nic takový, jo. Je zajímavý, že se nás spavnou jenom ty tři typy, Willy Wonka, Augustus a Denisa. Ano, tam právě že byly na té tabule. Jo, to je vlastně pravda, já si právě říkám, že jako kdy bude někdo jako novej, víš co, ale evidentně asi nebude. Asi nebude, no. Další teda, co je teda musíme teda koupit, tak je za 100 tisíc. Což je docela dost velká darda, ale když si vezmem, že můžeme si dát upgrade. A nebo za 75 si můžeš, jo, ten upgrade, no. No, právě, že si můžeme dát upgrade ohledně těch droprů, což si myslím, že by asi mělo být celkem fajn. A to asi koupím za chvilku teda, jestli teda na to budím peníze. No, jako moc já na to ne. Taky čekám, abych se přiznal. Je to docela jako takový zpomalený teda, jako, nechci nic říkat. Teď to je, no. A tak, snad to potom, jak se to zrychlí, jak to bude snad zase rychleji čas. Asi tak, snad to už potom bude v pohodě. Martin už to má, no, ty krásu. Jak si to tam dropuje, je to rychlejší nebo ne? No, je to možná o trošku rychlejší, no, když se koukneš na to. Bo malinko. Teď... Jo, bacha, už jdou. Už jdou zase, zmetci. Ej, Augustus ti jde, teď ke mně jde. A teď ti tam ještě zleva Denisa. Ježíš Maria. A jdou do hajzlu. A Willy Wonka tady koukám, ten tak ke mně. Počkej, a Willy Wonka se přesunul k tobě. A koukám, že Denisa jde k tobě. Ke mně. Aha. Takže krásně se nám to takhle prohodilo. Musí chodit furt k nám jak dementi tady a budou nám ne, krát asi, peníze. To je strašný. Já chci hlavně aspoň nějakou další zbraň, prosím tě, jako proč se nic nechce dají furt neustále, jako, že se nic nevodemklo, víš? Prostě jako nějaká lepší zbraň by se hodila. Šup. Je to tam, super. Doufám, že to teda bude dropovat daleko rychlejc a tím pádem získáme daleko více peněz. Když koukám, že Martin má daleko více peněz najednou z ničeho nic. No, ale stále to jede totálně pomalu. Jako jo, když ale... na to koukáš. Já totiž tady furt na to stoupám, takže proto mi ty prachy jedou tak rychle. Jo takhle, no jasný. A tady okay. Prostě skáču na místě. Takže tohle ten tycoon bude takový trošku pomalejší, no. Aspoň, že tak, to když tak. To nebude nějaký extra jako... Extra rychlý, bacha, už se zase spavnuli. Ale takže... no tak. Jo, už jdou. Jinak nechci nic říkat, ale v inventáři se mi objevil 63x oak crate, jo. Což jsou ty bedny. To jsou ty bedny. Normálně se mi, skoro celý stack se mi objevil prostě v inventáři. A o co, že to tam teďko nebudu mít stackrý? No jasný, on se mi to dal do inventáře, kámo. Takže počkej, já to hodím do toho. Zkus to hodit do toho, jestli to půjde. Jestli mi to teda přičte, no asi jo, už najednou mám 7 táců, ty krásu, tak super. To je aspoň, že tak. Prostě, ale, tak já už co jsem to je? Já už jsem koupil ty candy caney. Oh, nice, ze 100 táců. Jo, už to jede. Jo, 87 právě, to, ale... To už actually nevypadá jako takový přestexturovaný. Jo? Takže počkej, to co máme další, jo? Něco originálního. Za 250, ježišimaria. Jako, ale ne, že ne, teďko když to tátu, co se přiznám, tak mi teďko docela přišlo, že přišlo jako docela rychle, jo? Jo, ty candy geny jsou přetexturovaný, to je na pohodu. To je celkem hezký. Konečně. Přesně tak. Něco originálního, lidi. Jo, bacha, jde další vlna. Už zase! Půjdu nejdřív po Augustovi a potom půjdu na Willyho. Na Willyho. Zagraňte Willyho. Počkej, proč jde k to? Bach, jo! Co? Aha, okej, okay. Willy Wonka. Ten se přesunul prostě k tobě. Zmetku, vypadni.
Bych si do svojí továrny na čokoládu. Ne, asi. Hej, kam, ale fakt ty peníze jdou rychle, mám jenom 100 padé. To se mi líbí. Pane, počkej. To se mi líbí. Počkej, tak já koupím tohleto, snad toho nebudu litovat. Co jsi koupil? Já jsem koupil ten další dropper. A. Ah. OK. Protože tam právě, že na těch 250 můžeme přemýšlet nad dvěma možnostma. Buď ten river upgrade, a nebo ten dropper. Já taky koupím asi snad ten dropper, to bude snad takový jednodušší, protože budeš dostávat zase víc peněz a pak můžeš to samozřejmě urychlit, že jo? OK. No jasný, no. A jsou tady zase spavnutý, takže Ježíš, já... Maria, furt tady budou chodit, já jsem si koupil ty skla. Jo, ty skla, no. A proč jdou jenom po tobě? Já nevím, zmet si tady furt. Není možný dole to. No samozřejmě to... Kolik jich tu je? Ne, asi. Jako, aspoň můžeme být rádi za to, že teda jako nedávají žádnej damage, jo, to je super. Ne, asi. Dobrý, je to v pohodě. Že by jeli jak u ti umpalumpové. Prostě tam naspeedovaný prostě brr. No, jako jo, no, ale. Tak, okay. River Speed upgrade. Taky jsem teďko koupil River Speed. Ale už to jede hodně rychle. Je to fakt dobrý, ty krása, jako, wiii, ty věci tam. Vypadá to fakt, no ty krásu, během chvilky já jsem tady koupil, no, vzal jsem další jako peníze a hned instantně 250 000. Ne, jo. Asi, teď už to jede hodně rychle. Na to, jak jsme si stěžovali, teď je to fakt parádní, jako to se zase musí nechat. Ne, asi. Teď se mi ani nechtějí přidávat peníze, jak je to rychlý. 400 tásů, ty kráso. Já nám já koupím asi za těch 500 000 tam a nahoře ten dropper speed ještě asi, než tady tohleto, ten další za těch 500 tásů. A uvidíme, no. Budu doufat, že to bude rychlejší. Už zase! A jo, Willy Wonka, ty kráso, běž do ajzlu. Konečně už dáte aspoň někdo k tobě, hej. Ne, asi aspoň někdo. Já tam můžu jít taky pro ty peníze. Ježíš. Augustusy. Dostává ten Augustus, jak má v ruce nějaký žvejkačku. Sladkosti, no. No. No, vypadá to jako žvejkačka. Právě. Velmi zajímavé. OK, 490. Tak, já 500. Koupím tohleto. Já jdu jaký koupit jako upgradeíček. Co máš? Co jsi to tam dal? Já jsem teď koupil dropper. Já teďko koupil taky dropper. A teďko je ta cukrová vata, Candy Cane, kámo. Jo. Ne. Nice. Jo, Candy Cane. Jo, pá, tam byla Candy Cane. A teďko Golden Candy Dropper potom můžeš koupit a Golden Ticket. Takže Golden Candy je za 1 milion. Dobře. To jsem teď koupil. To skoupil už, ty už jsi měl milion. Teď jsem zrovna měl milion, ale ty jsi taky hodně blízko. No hajzlu, no já tady možná asi budu takhle čekat na tom collect money, protože co to je? Nejjednodušší, co? Pop, nekupuj ten roof. To je k ničemu, nebo jako, jak to myslíš? Tady se mi přidají další možnosti. Skoupit stromy za 500. Ne, Augustu, si vypadni! Já si má asi nakoupím umpalumpy, ty kráso, protože mi to tady začíná štvat, jak tady neustále po mně někdo jde. Jeden mrtvej a ještě tady Willy Wonka. Takže můžeš nějaký stromy, jo? Jo, asi tak. Tak já to koupím, no, počkej, co? Kolik, já už mám 2 miliony, počkej, já potřebuji 10 milionů na tom finále, jo, už to je všechno. Asi tak. OK, tak teďko vlastně už jenom stačí prostě vydělávat peníze a čekat na to, kdo bude mít první 10 milionů. A uvidíme, kdo vyhraje, ty krásou. Jdou. Deniso! Bože, já teď zrovna říkám Martinovi, že jako stačí na to jenom stát a to je všechno, co musíte jako dělat, jo. A budete vydělávat prostě prachy, ale prostě Denisa to tady zase musela prostě přerušit. Je hrozný tohle to. Dnes jsme tady takový krásný monolog. Ano. A ona to musí pokazit. Děkujeme, Denisa. Deniso. Denisa. Martin, počkej. Kámo, vidíš to? Golden ticket jsem koupil. Teď jsem koupil tohle. Můžu koupit ten zbytek ještě. Kámo, já mám všechno. A teďka mi to píše, že moje zabití už má hodnotu 1 milion. Ale počkej, ale teď kde je
ten. Počkej, co, že Denisa mi ukradla prachy zase. A, no, kde je ten výtah, že jo? Asi tak. Kde je výtah, lidi? Nebo tu tady bude někde ještě něco, nějaký tlačítko, kde tady ho máte koupit, nebo co? Ježiš, já už to možná vidím. Jo? Jo, tady to vidím taky! To je pár za těch 25 mega, jako většinou už něco bývá, že jo, za nějakých těch 25. Ježiši. Takže ještě 25 milionů lidí. Paráda. Hele, ale zkusíme koupit ty, je! Co může, chceš Umpa Lumpy? Zkusit? Jo. Kámo, kup ho! On ti fakt chrání! On ti fakt chrání! On jde po mně! To je zmetek, ale... Božky, on jde taky po mně, co dělá? Umpa Lumpo, běž... Už nejde. Dobrý. Dobrý. Kámo, ty zvuky, když si ho koupíš? Ne asi, to je strašně creepy. Ještě jednou koupíme, jo? To jsou zvuky, kámo. Ale je to fakt dobrý, že aspoň tě chráněj. To je prostě super, jakože tě chrání. Ne asi a neútočí po druhým hráči. Jo, právě. Ježiš, má to, ty jsou fakt, vypadají fakt divně. Kámo, 25 milionů, jdu do toho výtahu. Jo. Výtah. Jsem ve výtahu. Jo, a on ti dá takhle to levitaci, ty tam musíš doletět. Oh, nice. A taratara. Sákra. To bylo fakt jako teda jako ne, že ne, ale docela vofous. Kde seš, Martine? Jo, Martine, už tady někdy letí. Já to věděl. Ne. Viděl jsem to. Lukáš, kde jsou ty tvoji umpalumpové? Můžu je taky zmlátit, nebo ne? To nevím, ale počkej, zkusím. Tak, ještě vezu sem. Jo, kámo, já jsem do něj vláknul a už instant jde po mně. A on je silný jak hovado. Běž do hajzlu! Hoši, pomozte mu! Pomozte mně! Tak zmetek to je, no. Nevadí. Nicméně, dneska... dneska to tady... Pojď se ke mně. Ukončíme. Jak to za tebou tam? Dneska to ukončíme. Doufám, že se vám líbil ten tycoon z... jakoby čokoládový továrny. Vypadá to jako fakt pěkně. Martin tady s těma... Když se jich fláknul? Jo. Jo, počkej, pojď. Jdu za tebou furt. Ne asi, ale teď mě budou chránit. Běžte po nich! Ta armáda. No a uvidíme se, když tak lidi nějakého dalšího zase tycoonu. A se to bude v pohodě, ty kráso. Taky koukám, že už tam po mně taky to, tam taky jdou nějaký, po někom, po kom jdou. Nevím, už ho zabili. Takže asi tak, teď si nakoupím armádu Umpa Lumpu. Ještě ten zvuk boha. A uvidíme se někdy příště. Tak zatím, čus. Ahoj.